kde by mohl být nějaký zásadní problém, protože já mám spuštěno, předtím jsme to s panem Hodným zkoušeli a všechno fungovalo. Já doufám, že to bude v pořádku. Tak já to zkusím udělat jinak, zkusím si dát sluchátka, možná, že nám to pomůže. Tak, jestli už ani neslyším, ani nevidím, já to nechápu. Přitom jsme to zkoušeli s panem Hodným. Já se na to vykašlu fakt. Já jsem to věděla, ty sny nebyly vůbec dobrý, no. Připojení jsme, internet je, probíhá. Počku, můžu volat panu Hodnému, když jim vydržte, prosím. Zkusíme se načíst znovu. Chápu to. Nerozumím tomu, proč to, když to předtím bylo a teď to probíhá. Tak ještě jednou hezké dopoledne, dámy a pánové. Já se moc omlouvám, že jste teď slyšeli ten nepříjemný zvuk. To bylo proto, že jsme s panem Hodným řešili problémy připojení a problémy toho, že se nám nezobrazovaly podklady. Ale snad v 10 hodin 12 minut už je všechno v pořádku, vidíme se a slyšíme se. Tak doufám, že tomu tak je a já vás ještě jednou srdečně zdravím. Ráda, jede to, hurá, já jsem taky ráda. Tak, já jenom na úvod se zmíním o tom, co vlastně dneska je na pořadu dne. Vy sami víte, že v rámci vaší realizace projektu, které jste měli v předchozím období, a samozřejmě se to týká i MAPu 2, se trošinku možná v některých případech podceňovalo projektové řízení. Alespoň s kolegy, se kterými jsem měla možnost se potkat osobně na školeních k facilitačním dovednostem, případně i na dalších setkáních, tak se toto objevovalo. Proto my jsme se domluvili nejenom, že projektové řízení jako takové bude zapotřebí realizovat v rámci MAPu 2, ale zároveň, že jak jeden z inspiromatů na toto téma bude zaměřen, tak jeden z těch webinářů. Vzhledem k tomu, že je to problematika, která je poměrně široká, tak jsme se rozhodli, že budeme mít 2 části tohoto tématu, čili dneska máme první a příští týden ve stejnou hodinu a doufejme, že už bez jakýchkoliv problémů technického charakteru budeme mít další pokračování. Čili říkám to z toho důvodu, abyste si byli vědomi, že dneska bude jenom v těch 2 hodinách první část a příští týden část druhá. Důležité, to, co bych chtěla zmínit, je, že to, co budeme společně probírat v rámci tohoto webináře, není zaměřeno pouze na řízení MAPu 2. Jestli si vzpomínáte, když jsme končili minulý rok s webináři, tak jedním z mých posledních webinářů bylo také téma financování. A pokud jste byli účastní těchto webinářů, tak si možná vybavíte, že jsme se bavili o tom, že některé aktivity a některé projekty bude možno realizovat z jiných zdrojů, nežli jsou zdroje Evropské unie, a nebo z implementace MAP. Proto projektové řízení, o kterém se budeme teď ta 2 setkání společná bavit, nejsou zaměřeny pouze na projekty z Evropské unie, na projekty v rámci implementace MAP, ale na jakékoliv jiné zdroje, ať už veřejné nebo případně i soukromé, které vy můžete pro vaše aktivity využívat. Tak, podíváme se na to, co vlastně je, nebo proč vlastně musíme mít projektové řízení. Já to vztáhnu na běžný život. Teď jsme se bavili s kolegy z NIDV Ostrava, odkud webinář probíhá, že se chystají na dovolenou a chtěli nějaké ještě školení pro místní realizátory, hledali jsme nějaký termín. A když to vezmeme na tu dovolenou,
tak je to prosím pěkně velmi jednoduché, protože i na tu dovolenou musíme vymyslet, jestli na to máme finanční prostředky, jestli máme kapacitu na to, abychom tu dovolenou mohli zorganizovat. Kdo ji bude organizovat? Nevím, jestli to je, jak to máte doma, u mě jsem to já ten, kdo všechno vymýšlí, kam se pojede, kudy se pojede, kde se bude bydlet a podobně, takže u mě je to one man woman, ale i u té dovolené my musíme přemýšlet v tom projektovém myšlení. Úplně stejně je to u každého jiného projektu. A projektové řízení nám usnadňuje život. V první fázi nám projektové řízení usnadňuje život. Protože když si to všechno dobře naplánujeme a dobře zorganizujeme, tak potom nebude problém ten projekt dobře odřídit a co je důležité, vyúčtovat, abychom nevraceli žádné finanční prostředky a zároveň, abychom neporušili žádná pravidla, která nám jsou předem dána v rozhodnutí o poskytnutí dotace. Samozřejmě tím také eliminujeme rizika, která v rámci projektu mohou nastat. Těch rizik je několik, my se na ně také v průběhu těchto webinářů podíváme a řekneme si, jakým způsobem se ta rizika mohou omezit. Toto prosím je obrázek a projekty pro všechny. On je to GIF, to znamená, že když je to na prezentaci, tak se to i hýbe, on padá dolů. A já ten obrázek tam mám proto, že ten človíček drží v ruce nějaké desky. A ty jsou nám trošku povědomé, protože my všichni se s papíry v rámci realizace projektu potýkáme pořád. A on sice padá dolů, ale já to beru pozitivně, protože si říkám, že padá pro svůj další projekt. No a teď několik nezbytných technikálí. Projektové řízení je naprosto nezbytné pro jakékoliv řízení jakýchkoliv projektů z jakýchkoliv zdrojů. To je to, co jsem říkala vlastně na začátku, že se nezaměřujeme pouze na projekty z Evropské unie a na jakékoliv zdroje, ze kterých vy v rámci vašich aktivit můžete finanční prostředky čerpat. Zároveň je zcela zřejmé, že kolik peněz jste získali na svoje projekty, tak bude náročné anebo nenáročné projektové řízení. Je to pravda? Neslyším vás sice, ale kdybych vás slyšela, tak mě řeknete, že ne. A většinou máte pravdu. Protože i projekty, které jsou za menší finanční prostředky, podléhají stejným pravidlům, která jsou nastavena pro všechny společně. Na druhou stranu, v čem je to zjednodušeno, je právě v tom čerpání finančních prostředků. Čili u menších projektů, menšího finančního rozsahu je jedno z rizik, které se nám poměrně často objevuje, už předem trošku eliminováno. Já se k němu už teď malinko se k němu dostanu a vrátím se k němu potom později, k tomuto finančnímu riziku. Protože pokud máme projekt, který je finančně velmi rozsáhlý, tak vždycky musíme mít nějaké finanční prostředky na to, abychom ten projekt takzvaně, nechci říkat přímo předfinancovali, ale než odešleme průběžnou zprávu, než se vypořádáme se všemi připomínkami řídícího orgánu, než nám přijde další platba, projekt musí běžet dál a my musíme mít finanční prostředky, abychom ten projekt mohli zafinancovat. A je to prosím skoro všude. I u některých soukromých nadací to funguje tak, že i tak podáváte průběžnou zprávu a teprve na základě průběžné zprávy, pokud je dobře zpracována, dostáváte další část finančních prostředků. Což znamená, že i v tomto případě je musíte mít někde, od někud je musíte vzít. No a logicky, když mám velké množství financí, mám veliký projekt, o to více těch finančních prostředků v tom mezičase musím vynaložit. Takže pokud mám projekt za méně peněz, tak samozřejmě to finanční řízení jako takové je
trošku jednodušší. Jakmile začneme přemýšlet o zpracování jakéhokoliv projektu, vždycky už bychom měli přemýšlet v tom projektovém jazyce. To znamená, když píšeme projekt, tak bychom měli vědět, jak ho budeme hledat, jak ho budeme realizovat, co vlastně budeme s tím projektem dělat, co nás čeká do budoucna. Když to vezmu například a vymyslím si nějaký jednoduchý projekt, co bychom si tak vymysleli? Dejme tomu, že se rozhodnu, že zorganizuju ve škole setkání zřizovatelů a zástupců školy a zástupců rodičů. A protože vím, že je nenatáhnu na žádné moc velké přednášky, tak budu chtít udělat, promiňte mi to slovo, nějaké mecheche pro ně. To znamená, že to bude nějaké neformální setkání, ale aby to nebylo jenom takové, jako že si půjdou popovídat, tak tam budu mít ještě vystoupení žáků ze základní školy, vystoupení dětí z mateřské školy, případně z domu dětí a mládeže a podobně. No a když si vezmu takový úplně jednoduchý projekt, který nám konec konců zapadá do nějakých projektů, které můžeme realizovat, tak už na začátku musím přemýšlet v tom projektovém řízení. Kdo to bude dělat, jak se to bude dělat, proč to dělám, k čemu to prospěje, kolik to bude stát peněz, kdo to zaplatí, odkud na to vezmu finanční prostředky, kdo to bude účtovat, kdo bude ten projekt řídit, kdo bude hlavním organizátorem a podobně. Nemůžu si naplánovat projekt, který následně nejsem schopna zrealizovat. Buďte velmi opatrní v množství a typu aktivit, které v projektech jste naplánovali, protože se vám potom budou špatně řídit a možná nedojde k jejich naplnění. Konec konců už něco jsem zaznamenala i na Facebooku, že nějaké takové problémy právě z důvodu tohoto vznikly. To je důležité pro projektové řízení je, že když uplatňujeme důsledně všechny metody a všechny techniky projektového řízení, pak se nám podaří dodržet nejenom časové limity, ale zároveň, a to je nejdůležitější, rozpočet. My když hovoříme o rozpočtu, tak z toho máme možná vždycky trošku strach a říkáme si, jak to zvládneme, jestli budeme schopni to ufinancovat, nebo naopak, jestli nebudeme muset třeba vracet finanční prostředky. A prosím, při přípravě projektu nezapomínejme na to, že rozpočet je velmi úzce propojen s celými aktivitami. Pokud já si do rozpočtu napíšu položky, které vím, že asi nejspíš sice budu potřebovat, ale přímo mi nesouvisí s projektem, tak se nedivme, že ty položky následně budou řídícím orgánem škrtnuty jako neoprávněné. No, řízení realizace projektu je proces, kterým chceme dosáhnout toho, aby se plánované události skutečně staly. Vidíte, znovu se vracíme k tomu plánování. A to plánování se nám bude odvíjet celým projektovým řízením jako červená nit. Jaké jsou klíčové a výchozí podmínky pro řízení projektu? My víme, co jsme si v rámci projektu naplánovali. My víme, jaké jsou naše klíčové aktivity a nezapomínejme na to, že vycházíme buď z logického rámce, který jsme si udělali, nebo ze SMART analýzy, kterou jsme si udělali na začátku při přípravě projektu. Pokud jsme to neudělali při přípravě projektu, budeme mít možná malinko potom problém, abychom to dobře odřídili. Vždycky je dobré to plánování. Čili klíčové úkoly a cíle, potřebné znalosti pracovníků a jejich dovedností. Jedna věc je znát a druhá věc je to umět. Co chceme docílit, čili jaké jsou naše priority, kdy to musíme udělat, nebo jaké jsou základní termíny,
a kolik nás to bude stát, kolik finančních prostředků potřebujeme na to, abychom to celé mohli zrealizovat. Zároveň informační a komunikační požadavky, u toho se potom na chvilinku zastavím, struktura a termíny předkládání zpráv o realizaci a předpokládané důsledky a možné problémy realizace. Problémy realizace můžeme velmi eliminovat, když to dobře naplánujeme a zároveň, když předem ošetříme, anebo minimálně si budeme vědomí rizik, která jednotlivé aktivity mohou přinášet. Teď se podíváme podrobněji na to, co jsme měli v tom seznamu. Klíčové aktivity a cíle, to je jasné. To je, my máme nějaký náš cíl, něco jsme si řekli, že v rámci toho projektu chceme zrealizovat. Něco jsme museli napsat do žádosti. To jsou cíle, které jsou definovány výzvami z jakýchkoliv zdrojů. Každá výzva z jakéhokoliv zdroje má nějaký cíl. A my ten cíl musíme naplnit těmi aktivitami, které děláme. A potom máme ještě vnitřní cíle. A ty vnitřní cíle jsou pro nás nesmírně důležité, protože to je to, proč ty aktivity vlastně děláme. Protože jestli vyhlašovatel jakékoliv dotace má představu, čeho bychom měli dosáhnout, my víme, že toho jsme schopni, ale zároveň je pro nás důležité ten vnitřní pocit, že skutečně to, co jsme chtěli, jsme mohli naplnit. Nezapomínejme na to, že v rámci řízení projektu všichni členové týmu musí být s těmi klíčovými úkoly seznámení a s těmi klíčovými aktivitami seznámení podrobně. My to třeba děláme tak, že jakmile máme podpořen projekt, tak hned poté, kdy máme už víme, co mám třeba sundali nějaké finanční prostředky a podobně, tak ve chvíli, kdy už skutečně máme rozhodnutí poskytnutí dotace, tak v tu chvíli máme první schůzku a v tu chvíli si čteme společně ty klíčové aktivity a domlouváme se na tom, jestli všem, kdož tam jsou srozumitelné. Jestli všichni chápou projektový jazyk, kdy jsme ten projekt připravovali. To prosím není nic zlého. My, mnozí z nás, kdo píšeme projekty a kdo je realizujeme, už máme svůj pohled. Pro nás jsou ten projektový jazyk, kterým ty projekty píšeme, nám připadá normální. Ale můžeme tam mít spolupracovníky, kteří jsou noví, kteří v tom procesu nejsou tak dlouho. A mnohé výrazy a mnohé věci, které se nám v klíčových aktivitách objevují, jim nemusí být zřejmé. No a co se stává, když ten člověk není dostatečně informován o tom, co by měl dělat? A buďme si jisti, že jsou lidé, kteří nepřiznají, že tomu nerozumí. A nezeptají se, prosím tě, můžeš mě vysvětlit, co jsi tím myslel? A když se nezeptají, tak je to prosím pěkně tak jako v té matematice. Když se nenaučím 1+1 a nepochopím 1+1, tak pak nepochopím vůbec nic. Je to totéž. Čili prosím, věnujte vysvětlování tomu, co jsou klíčové úkoly, klíčové aktivity a cíle všem svým kolegům z realizačního týmu nebo dalším osobám, které se na tom projektu budou podílet, tak, aby opravdu všichni porozuměli tomu, co se v rámci projektu má realizovat. Zároveň je dobré, abyste si společně v tom týmu, ne aby to dělal jeden člověk, což tak často je, ale nemělo by to tak být. Abyste si společně naplánovali i harmonogram realizace. Ano, samozřejmě nějaký harmonogram při přípravě projektu máme. Ale všichni víme,
že, a teď prosím neberu MAP 2, teď jakékoliv jiné zdroje, na které si případně budete žádat. Ale všichni víme, že máme nějaký termín, do kdy se odevzdávají projekty. Dejme tomu, máme leden, takže do 31. ledna je uzávěrka pro příjem projektu. Když to bude projekt z Evropské unie financovaný, tak a jste zkušenými žadateli, a je to mimo MAP, je to třeba z MPSV, kam také můžete samozřejmě žádat o některé zdroje, tak my už víme, že musíme počítat zhruba s 3/4 rokem. Vy si tedy naplánujete zahájení projektu, dejme tomu, od 1.10. Nicméně jsou prázdniny, mezi tím komise se nesejdou, takže vám posunou zahájení realizace až někdy na, dejme tomu, prosinec, ale vy už jste si s předstihem naplánovali v listopadu nějaké aktivity, které budete realizovat. A teď vám do toho spadnou jarní prázdniny, pololetní prázdniny, najednou se vám to celé posouvá. To znamená, ve chvíli, kdy už vím, kdy jsem 100% zahájila projekt, musím si upravit harmonogram podle toho, jak to vypadá v současné chvíli. Jaké harmonogramy, jak je časové plánování, na to se potom podíváme dál. No a samozřejmě nezapomínejme na to, že svět se mění a my s ním. A že to, co jsme si naplánovali před 3/4 rokem nebo možná rokem, už může být trošičku jinak. Už může být ve škole jiný pan ředitel nebo jiná paní ředitelka. Příští rok jsou volby, nebo v letošním roce, co příští rok? Máme rok 2018. V letošním roce jsou volby do obecních zastupitelstev. Starosta, se kterým jsme měli navázány velmi dobré vazby a vztahy, už tam nebude, nebo naopak jsme si neporozuměli s vedením a najednou se to všechno obrátilo. Neboli uspůsobujeme klíčové úkoly a aktivity, které chceme realizovat momentální situaci, která se nám objevuje. Čili mimo jiné také děláme analýzu, průběžnou analýzu. Realizační tým. Dala jsem vám tam fotečku z Kopřivnice, kolegu z Kopřivnice. Realizační tým je, prosím, já to vnímám jakoby ze dvou rovin. Realizační tým je to, co máte teď momentálně v mapech, máte realizační tým. Realizační tým ale funguje úplně stejně v jiných projektech. A realizační tým, slyšíte to slovo tým, prosím? To není jeden člověk. A nejsou to ani dva lidé. Dva sice jako mohou být, ale ještě pořád to není tým. Pokud si vzpomínáte na předchozí webináře, já jsem tam měla takovou rovnici nerovnici, že 1 + 1 rovná se 3, což je samozřejmě všichni víme nesmysl, ale v tom týmu to takto funguje. A mělo by tam být 1 + 1 + 1 + 1 rovná se 12. Je to ta přidaná hodnota toho týmu. Každý v tom realizačním týmu má jiné úkoly a má jiné předpoklady na tu práci. Já vím, že je moc těžké najít kvalitní lidi a zároveň najít lidi, kteří ten tým budou tvořit. A tím myslím ty osobnostní předpoklady. Protože já můžu mít velmi výkonného člověka v týmu, ale on se s nikým nerozumí, je třeba protivný, nerudný a pak se mi s ním samozřejmě velmi těžce pracuje. Ale nezapomínejme na to, že tak, jak si vytvoříme realizační tým, tak se nám bude pracovat. Jak když školím jiné téma, komunikační prezentační dovednosti, tak se kolegů, kteří mě ještě neznají, tak mám tam pro ně takovou hádanku na první dojem. A ptám se jich na to, jakou barvu mám ráda, já nevím, jakým autem jezdím a podobně. A jedna z těch otázek je také, co považuji za svůj největší pracovní úspěch.
A vždycky mají 3 možnosti. A to A je první projekt z Evropské unie v rámci FARE 2000, druhé za B je moderování konference k větrným elektrárnám, kde bylo asi 1200 lidí, rozhněvaných mužů, starostů a starostek, anebo tým, se kterým spolupracuju. No, překvapivě kolegové dávají za C. Protože ty první 2 věci by si člověk sice dovolit mohl, ale kdyby neměl to zázemí toho týmu, tak by se to špatně dělalo. V tom realizačním týmu má každý nějaké předpoklady, nějaké znalosti, nějaké zkušenosti a na vedoucím realizačního týmu je, aby je dobře rozpoznal a dovedl s nimi dobře pracovat. A když se podíváme na ta procenta, která tam jsou uvedena, tak vidíte, že je to z nějakého výzkumu, nebudu vám říkat, že z nějaké univerzity v Utahu, prostě je to z nějakého výzkumu, opravdu nevím vůbec odkud. Nicméně si myslím, že to tak je, možná ty desetinné čárky už jsou trošku navíc. Komunikativnost a kooperativnost, to znamená schopnost spolupracovat, to jsou 2 základní předpoklady pro úspěšný realizační tým. Když nebudu dobře komunikovat s ostatními kolegy, nebudu říkat hned, co se mi líbí nebo co se mi nelíbí, nebo že mám jiný názor na to, jak se to má realizovat, tak to potom nebude fungovat. A stejně tak schopnost spolupráce, kooperace. Samostatnost a výkonnost tvoří 25% podle tohoto výzkumu. Prosím, výkonnost trošičku více se jí budu zabývat. Když jsem hovořila o tom, že tým není jeden a tým nejsou ani 2 a že to tak často bývá, tak ve většině týmů jsou takoví ti velmi výkonní a ochotní lidé, kteří své úkoly zvládají rychle, zodpovědně, podle toho, co po nás, ať už řídící orgán nebo ten donátor chce. A těhle lidé, prosím, je máme moc rádi, protože oni nám neodmlouvají. My jim dáme úkol a oni všechno splní. Přátelé, aby to nedopadlo tak, jako v Medvídku Pů, možná, že si pamatujete na tu pohádku kreslenou Kryštůfek Robin a Medvídek Pů a byl tam i ten oslík, jestli si ho vybavujete. A ten oslík byl takový hadrový, že? A neustále mu padal ocásek, Kryštůfek Robin mu ho vždycky musel přibít. A když byl ten oslík unavený, tak on si lehnul na to bříško a ty nožičky roztáhnul všechny 4 do pravého úhlu. Prosím, buďte na tyto lidi laskaví a nevyužívejte jejich laskavosti a jejich výkonnosti. Protože může se stát, že vám potom odpadnou jako ten oslík a vy ztratíte v týmu člověka, který byl velmi výkonný a velmi samostatný. Tak buďte na ně prosím laskaví a nedávejte jim více úkolů, i když oni je vždycky přijmou. Tvořivost a schopnost řešit problémy. My se docela často setkáváme u mladých lidí, protože mám přednášky na vysoké škole, učila jsem v loni na střední škole a já jsem se u těch mladých lidí setkávala velmi často s tím, že si nedokázali poradit s jednoduchými úkoly, s jednoduchými problémy, které vyvstaly. Já nemohu soudit. Nemůžu soudit sebe, podle sebe někoho jiného, protože, co si budeme povídat, já už jsem stará zjizvená vlčice. Já už mám hodně odžito, takže já už jsem si těch situací, kdy se museli řešit nějaké problémy, prošla mnoho. Ti mladí to zatím takto nemají. Ale člověk, který umí tyto věci řešit, bez toho, aniž by ho to nějakým způsobem sejmulo, tak je v tom týmu nesmírně důležitý. A jak s tím souvisí tvořivost? Každý z nás je trochu kreativec. Každý z nás musí přemýšlet, jestli ty naplánované aktivity, které máme, by se nedaly nějakým způsobem obohatit.
A když se budeme potom věnovat za 14 dní, když se budeme věnovat konzultačnímu procesu a komunikačnímu plánu, tak tam ta kreativita a ta tvořivost se nám objevuje velmi a tam ji nutně potřebujeme. Odpovědnost 11%, schopnost uvažovat, učit se 8% a schopnost důvodňovat a hodnotit 4%. Schopnost důvodňovat a hodnotit. Občas se potkáváme s tím, že si kolegové stěžují, že já to řeknu tím ošklivým slovem, i když se za to omlouvám předem, že mají v týmu prudíče. Že jim neustále jakoby říká, že takhle to nejde a tohle bude chtít tohle a tímto způsobem by se to mělo dělat správně. Prosím, já se přiznám, že jsou prudiči docela důležití v týmu. Protože my si potřebujeme sami v sobě uvědomit, jestli to děláme dobře. A když všichni v týmu budou říkat, my jsme ale dobří, jako to nám to jde, to nám ten projekt se nám krásně řídí a všechno funguje. Když nám nikdo neřekne, že to tak úplně není, tak my budeme žít v blahé nevědomosti, neošetříme rizika, která by mohla nastat, a potom se můžeme divit, až přijde kontrola na projekt, co jsme případně zanedbali. Takže prosím, važte si takového člověka a dokonce existuje hrátka, kolegové, někteří ji znají, jmenuje se to Ďáblův advokát. Takže pokud nemáte v týmu prudiče, tak si najděte na internetu, co to je Ďáblův advokát, jak ta hrátka vypadá. A když se zrovna budete, ne že nudit a nebudete mít moc práce, tak si to vyzkoušejte. A zkuste vyvracet tomuto oponentovi jeho oponenturu, teď jsem se do toho zasekala, a zkuste říct, sami si odpovědět na otázky, jestli to, co děláte, je správně a je to správná cesta. Já myslím, že tady u toho už se nemusíme zastavovat, že jsme to rozebírali v tom předchozím, ale podíváme se, pardon, mě se to teď ztratilo, tak, ale podíváme se na ten tým, tady se nám objeví i ta rovnice či nerovnice, to znamená, z čeho je možná složeno to slovo tým. Společně všichni dosáhneme více. To je asi možná taková ta jednoduchá poučka. No, nezapomínejte na to, že tým má společný cíl a ten cíl bychom měli mít jasně definován. Říkala jsem, že máme cíl, který je v rámci projektu, o který jsme žádali a který máme schválen, a pak je to cíl náš vnitřní. A tyto dva cíle by spolu měly korespondovat, v těch základních bodech by spolu měly korespondovat. Zároveň každý tým si vytváří nějaké svoje standardy. Pokud rozšiřujete teď realizační tým, tak nezapomeňte, že ten člověk, který přichází jako nový do realizačního týmu, přichází do zaběhnutého procesu. Vy jste na něco zvyklí. Vy nějakým způsobem už fungujete. A pro toho nového člověka, nového člena týmu je velmi těžké i hned pochopit to fungování toho týmu. Pokud už se jakoby neznáte třeba delší dobu, není to nějaký známý, který s vámi přicházel do kontaktu. Už jenom tak jednoduchá a hloupá věc, jako je to, že máte poradu realizačního týmu a protože se 99% scházíte na stejném místě, tak všichni máte své vysezené židličky. A teď si představme, že ten nový člověk přijde a zasedne židličku někomu jinému. Už to začne vyvolávat, aha, neboli v této situaci vedoucí musí určit to místo, kam ten nový člověk si má sednout. Pozor, to se netýká jenom realizačního týmu. Vy přece budete mít možná doplněné pracovní skupiny a zároveň vytváříte dvě úplně nové pracovní skupiny. Když jsem se bavila s kolegy, jak
ty pracovní skupiny nové, které jsou povinné, budou vytvářet, tak říkali, že pracovní skupinu pro financování budou v podstatě doplňovat lidmi, kteří už v těch pracovních skupinách v současné době jsou a tak, aby jakoby nemuseli oslovovat někoho jiného. Ale zřejmě to nebude člověk z jedné nebo lidé z jedné pracovní skupiny. A přesto, že se třeba potkávají nebo potkávali v minulosti, tak nemusí vědět, jak probíhá jejich jednání. Prosím, co nejvíce jim to usnadněte a nechci říkat, že byste si měli stanovovat nějaké standardy, ale oni sami vzniknou. Tak, aby ta práce toho realizačního týmu nebo pracovní skupiny nebo řídícího výboru fungovala dobře, protože to se týká všech. Vytvářet pocit sounáležitosti velmi úzce souvisí s motivací. Pokud jsou ti lidé namotivováni, aby se těch aktivit účastnili, aby je realizovali a vidí smysl té realizace a vidí, že to k něčemu vede, tak jsou namotivováni. A potom také cítí sounáležitost s těmi ostatními. Pokud nevidí smysl, pokud necítí, že to k něčemu vede, tak se ztrácí motivace a logicky se ze mě stává jednotlivec, který si to, dejme tomu, na té pracovní skupině jenom odsedí. Ne tak v tom realizačním týmu, tam se musí pracovat. Disciplína. Disciplína zní tvrdě, ale musím říct, že na druhou stranu je dobrý, když nějaká disciplína funguje, neboli když máme stanovená nějaká pravidla. Protože v těch pravidlech, pokud jsou stanovená, tak my se v nich cítíme bezpečně, stejně tak jako naše děti. Když nemáme pravidla, tak nevíme, co si můžeme nebo nemůžeme dovolit. A ta disciplína mimo jiné je také o tom, že když máme schůzku v 8 ráno, tak tam v těch 8 hodin ráno prostě všichni budeme. A když máme nějaké úkoly z minula, tak ty úkoly máme všechny splněny. A proč to je? To není proto, že to někdo vyžaduje. Je to proto, že máme společný projekt, že máme společné cíle a že když my to neuděláme, tak v podstatě na to doplatí úplně všichni, nejenom ti členové toho realizačního týmu, protože se dostanou do nějakých časových, dejme tomu, potíží a podobně, ale zároveň všichni ostatní, kteří v tom projektu jsou zapojeni. To přece nechceme. To nemá žádný smysl. To potom ty projekty nedělejme, to je pak zbytečné. Zajímavé je ten styl komunikace, to je docela zajímavé, protože jednou z mých cílových skupin je veřejná správa. A tam, kde už dlouhodobě funguje na úřadě stejný tým, jako je tam stejný starosta, stejný místostarosta, případně maximálně se vymění jednou za volební období, že zase je chvilku 4 roky starostou, místostarosta a naopak, tak oni skutečně na tom úřadě mají svůj specifický styl komunikace. A mě to zaujalo, když jsem to několikrát se mi to stalo a mě to zaujalo, tak jsem se na to zaměřila. A zjistila jsem, že tomu tak je nejenom na těch obcích, ale že tomu tak je skoro ve všech týmech. Že nějaký svůj styl komunikace existuje. Nezapomínejme zase na ty nové, kteří k nám přichází. Jak do pracovních skupin, tak do realizačního týmu. Protože oni náš styl komunikace nemohou znát. A logicky se díky tomu mohou dostat do neúplně záviděníhodné situace, protože nám možná nebudou rozumět. Společná minulost, společné úspěchy, to je to, co spojuje tým. Společné úspěchy. Jsou v tom i společné neúspěchy. I sebemenší, sebejednodušší akci, a já tomu budu říkat projekt, protože každá aktivita je v podstatě projekt a každou aktivitu bychom měli realizovat
alespoň částečně podle projektového řízení, vyhodnocujeme. Říkáme tomu vyhodnocení akce. A vyhodnocení akce probíhá neformálním způsobem, takže se sejdeme, popovídáme si, co se podařilo, co se nepodařilo, a když se to nepodařilo, tak proč, a když se to podařilo, tak proč. Prosím, my velmi často máme tendenci se zabývat tím, co se nepodařilo, a hledáme, proč se to nepodařilo. Ale málo kdy už si řekneme, že když něco bylo v pořádku, tak proč to bylo v pořádku? Prosím, vyhodnocujme i to, co se podařilo. Protože to mělo přece taky nějaký proces. Taky jsme něco museli udělat proto, že to bylo fajn, že to dopadlo dobře. Neboli, a jak z jedné, tak z druhé strany si můžeme napříště z toho vzít příklad a říct si, aha, tady se nám to osvědčilo, tak pojďme touto cestou. A tady se nám to neosvědčilo, co můžeme udělat jinak, abychom došli k tomu, že to příště bude dobré. Čili mimo jiné, ta společná minulost je fajn, že máme vyhodnocování akcí, že se potkáváme třeba i mimo práci, a že můžeme stavět na osobních vazbách, vztazích, pokud možno pozitivních. Už věřím, že ve většině případů tomu tak je. O těch klíčových aktivitách jsme už hovořili o tom, že každý člen týmu musí chápat to, čeho chceme docílit, a zároveň, že bychom měli všichni cítit jakousi spoluzodpovědnost za to, co vlastně děláme. Tady máme jednoduchou nějaký systém, to znamená, že tým nám tvoří potenciál, výkonnost, sdílení vizí, motivace, vedení týmu, organizování, řešení konfliktních situací a když dovolíte, předcházení konfliktních situací, protože řešení znamená, že už se něco stalo a už to musím řešit, ale pokud s tím týmem pracuju dobře, tak se mi nemusí dojít k tomu, že ty konfliktní situace musím řešit. A potom, jaká jsou taktická doporučení, jaké jsou postupy a jak to všechno budeme koordinovat. Na začátku, když pracujeme a začínáme pracovat na nějakém projektu, tak bychom si měli říct, jaký je, stanovit si ten úkol, to znamená to U. Co se bude řešit? K čemu se teď momentálně potřebujeme věnovat? Když plánujeme projekt, píšeme projekt, tak to děláme taky. Ale teď máme půl roku, čtvrt roku, 3/4 roku, potom, kdy jsme spolu seděli a plánovali jsme projekt. A teď se musíme na to podívat znovu a říct si, co je naším úkolem. Zároveň, jak bude probíhat koordinace, neboli rozdělení roli v týmu. Kdo bude řídit, kdo bude zapisovat, kdo bude zpracovávat konkrétní aktivity. A zároveň, jakým způsobem celý ten proces bude veden. My to tady máme uvedeno na porady, ale tak to prostě je, takhle to prostě funguje. No a samozřejmě, jak problém, který už nastal, budeme řešit, nebo naopak, jak můžeme eliminovat případné problémy, které by nastat mohly. To musíme udělat za opatření. A dostáváme se k jednotlivým, já bych možná řekla, že asi k těm nejdůležitějším členům realizačního týmu. Přestože vy to tak nebudete mít nazváno, tak mi dovolte, abych já to tak používala, protože já pořád vnímám manažera projektu jako skutečného manažera. Protože manažer má všechny tyhle věci v hlavě. Manažer ví, koho má v realizačním týmu. Zároveň manažer
ví, co se musí udělat a dokáže už předem naplánovat aktivity, které nám pomohou ty případné odchylky od toho plánu vrátit zpátky k tomu, co jsme si naplánovali. Pokud je to možné. Ne vždycky to možné je. Zároveň je tím, kdo podává základní informace o průběhu toho projektu. Nesmíme zapomínat, že ten manažer v realizačním týmu, a teď konkrétně na MAP 2, není sám. Kromě toho, že tam má ty lidi, tak on se zodpovídá řídícímu výboru. A ve chvíli, kdy on je zodpovědný za to, co se v rámci projektu realizuje, nejenom, že předává informace, ale zároveň předává i požadavky, aktivity, které on sám nemůže rozhodnout a nemůže realizovat. To, že společně s týmem předvídá, co by mohlo nastat, jaká rizika by nastat mohla, tak zároveň hledá vhodné cesty a vhodné způsoby k tomu, jak zabránit rizikům, která by nastat mohla. Samozřejmě, že se stará o svoje lidi. Od toho je to vedoucí toho týmu. Stará se o svoje lidi tak, že když vidí, že někdo milovými kroky spěje k vyhoření nebo minimálně ve stresu, tak s tím pracuje. Takže vnímá ty lidi, dokáže s nimi pracovat a dokáže včas rozpoznat případnou krizovou situaci v oblasti personální. No, to je taková jako základní vize, která by mohla možná fungovat, ale já mám pocit, že je to jako z toho Renčínova vtipu. Vedoucí neboli manažer. Renčín měl kdysi takový krásný vtip, já na něj velmi ráda vzpomínám. Sedí dáma na lavičce, v rukou má noviny a v klopě květinu. A přišel k ní Rambousek a má v klopě květinu a v ruce noviny a dívá se na ní a říká, ona je teda, musím ještě, to jsem zapomněla dodat, že ta dáma má brýle, víte, jak to kreslil Renčín, jo? Takové ty brýle, taková ta suchá hodně, ne příliš atraktivní, když to řeknu hezky. A Rambousek nad ní stojí s těmi novinami a říká, to vy jste ta, která chce krásného, inteligentního, milého, bohatého gentlemana s vlastním domem, autem a jachtou? Takový již není mezi námi, zemřel roku 1725. Tak já to vnímám, že ten vedoucí, kdyby měl být dobrý vedoucí, tak prostě není schopen obsáhnout všechno to, co se od něj vyžaduje. Od toho tam má ten tým. On je člověk, který zodpovídá za komunikaci s poskytovatelem, zodpovídá za zpracování průběžných zpráv, zodpovídá za zpracování a navrhování změn v projektu. Za to zodpovídá. Ale přece to nespracovává. Zpracovávají to jeho členové týmu. On to nedělá. Možná dělá, ale jenom některou z těch částí. Pokud je to člověk, který se orientuje jako finanční manažer, tak třeba dělá věci, které se týkají žádosti o platbu a podobně. Ano. Ale nemůže to dělat sám, to nelze. Ale zodpovídá za to. A měl by tedy mít obecný přehled o všech těch věcech, které v rámci realizace projektu musíme mít. A z toho nám vyplývají základní charakteristiky nebo základní vlastnosti toho vedoucího. Měl by být. A to je ta červená kytka v klopě. Komunikativní, diplomaticky, měl by mít odborné znalosti v řízení projektu, základní znalosti v oblasti účetnictví, schopnost jasné formulace, schopnost prezentace, komunikační dovednosti a ještě by měl být výborný vyjednávat směrem nahoru.
No přátelé, chápete, že to je opravdu hodně náročné. Pokud takového, a ještě tam jsou další samozřejmě věci, pokud takového to člověka znáte a ještě je laskavý a empatický a podobně, tak prosím dejte mi na něj kontakt, já mu pošlu květiny, protože si to určitě zaslouží. To je můj oblíbený obrázek. Někteří z vás už jste ho viděli, lekce Nerozjížděj projekt, pokud nemáš dostupné všechny dostupné materiály. A to je přesně o tom, že pokud prosím pěkně nevíme, jak si stojíme, tak nemůžeme projekt odřídit. My v každé části realizace projektu si děláme vyhodnocování, monitoring a vyhodnocování neboli monitoring a evaluaci, abychom zjistili, v jaké fázi projektu se teď momentálně nacházíme a co bude zapotřebí udělat. Paní kolegyně ze Vsetina píše, že se to seká. No, my jsme asi jste nepřetížili systém, protože přihlášeno vás dneska bylo 87, takže si nemyslím, že byste přetížili systém, ale my jsme také na začátku měli veliký technický problém. Pomohlo to, že jsme se odhlásili a znovu přihlásili, tak možná doporučuju to tež, zkuste. Vím, že se to v minulosti kolegům stávalo a že když se úplně odhlásili ze systému Viomu a znovu se přihlásili, tak už to potom bylo v pořádku, takže zkuste. Jinak samozřejmě zdravím srdečně Vsetín, moje velmi oblíbené město, ve kterém jsem na začátku prázdnin trávila nějakou dobu. Takže zdravím Vsetíňáky. Projektové řízení. Projektové řízení je několik otázek, které si musíme položit. A to, proč to vlastně děláme, neboli jaký je cíl. Čeho chceme docílit, to znamená, jaký má být výsledek. A pozor, důležitá otázka, pro koho to vlastně děláme. A když to stáhnu na mapy a vezmu si informace, které jsem nasávala od jednotlivých realizátorů, tak se mi velmi často objevovalo informace, že přestože máme v mapech zapojeny všechny cílové skupiny, máme tam školy, máme tam zřizovatele, máme tam rodiče, takže pro ty dvě jmenované, to znamená zřizovatele a rodiče, že jsou mapy velmi často těžce uchopitelné nebo spíše nepochopitelné a pro mnohé z nich skoro zbytečné. Neboli, jakmile si budeme za 14 dní povídat o konzultačním procesu a komunikační strategii, na tyto cílové skupiny bychom se měli primárně zaměřit. A zároveň, až budeme mít příklady spolupráce s rodiči, tak se podíváme, co by se všechno s těmi rodiči dalo dělat za minimální peníze. Já v té souvislosti nicméně prosím všechny kolegy, já už jsem některým psala osobně, ale prosím všechny kolegy, kteří máte, prosím, dobrou, ale i špatnou zkušenost z toho, jak jste zapojovali do celého procesu mapu rodiče, tak kdybyste byli tak velice laskaví a mohli jste mi to poslat, já vám teď napíšu svoji e-mailovou adresu, protože my máme příklady, které zpracovávala paní Pavla Růžková ze zahraničí a mně docela chybí něco od nás. Mně by se to moc líbilo, případně pokud někdo máte opravdu jakoby hezký, zajímavý příklad z toho, jak jste zapojili rodiče, tak bychom se domluvili, že bychom vás připojili, což bude až to je úplně poslední webinář, jo? Takže ten bude až někdy v březnu, tak ještě je na to i docela čas se na to připravit. A že bychom vás propojili a že byste nám tyhle vaše informace a vaše zkušenosti řekli napřímo. Ať to není zprostředkovaně přeze mě. Já bych vám byla za to opravdu hodně vděčná, protože když to takhle naposlouchávám od kolegů,
kde jsem školila, tak vím, že těch příkladů je docela hodně. Ale já jsem si je nestačila zapsat a docela mě to mrzí. Tak pokud byste něco takového zajímavého měli, ať už pozitivně nebo negativně, prosím, ozvěte se, pošlete jméno, já si vás potom vytáhnu ze seznamu a připojím vás a budeme předávat vaše informace všem ostatním kolegům naživo. Tak moc vám za to předem děkuju. Potom se ptáme, kdo to bude dělat, neboli lidé, kdo to bude mít na starosti, ale pozor, i organizace. Jedním z témat ošetřování rizik je mimo jiné také něco, čemu říkáme analýza, já tomu nerada říkám konkurence, ale já tomu říkám analýza partnerů. Neboli, kdo mi může pomoci v tom, čeho já chci do budoucna docílit. Proto ty organizace. My máme v mapech zapojeny už opravdu skoro všechny. Budete tam mít i spolupráci s odbory sociálních věcí, s OSPODy. Ale budou tam i organizace, nebo existují i organizace, nebudete je mít v řídícím výboru, nebudete je mít zřejmě ani v pracovních skupinách, které s cílovými skupinami nejbližšími, to znamená s dětmi, intenzivně pracují a přesto to nejsou střediska volného času, skauti, pionýři, já nevím, prostě tam, kde se to očekává. Ale mohou to být úplně jiné organizace a oni nás mohou doplňovat v tom, co my chceme realizovat, čeho chceme docílit. Časovému harmonogramu se budeme věnovat. Samozřejmě jasné, jak to budeme dělat, je pochopitelné, kde se to bude realizovat taky, ale pozor, a proto je to kurzívou, kdo to zaplatí, neboli jaké zdroje budeme vyhledávat a kdy to zaplatí. To, kdy to zaplatí, je důležité proto, že já teď opravdu ale vařím z vody, jo, to se vám teď přiznávám, nevím, jestli taková výzva je, ale myslím, že když to bylo v minulosti, že něco podobného může fungovat, a to jsou projekty, které jsou zaměřeny na přeshraniční spolupráci. A myslím, že tam byla právě i v oblasti vzdělávání a školství, že taková ta možnost tam byla. Kolegové z Masek budou vědět více, protože my tím, že to nepotřebujeme, tak já se v tom moc neorientuji. Berte to ale prosím jako příklad. A u těchto projektů příhraniční spolupráce je to financování jiné. Tam není ex ante, ale ex post. Takže ve chvíli, kdy vy zrealizujete projekt, tak teprve potom dostanete a vyúčtujete, dostanete finanční prostředky. Alespoň tomu tak v minulosti bylo. No a to je potom těžký, že jo? To je potom na rozhodnutí, jestli do takového projektu půjdu, a pokud do něj půjdu, tak musím vědět, že v rámci harmonogramu a v rámci projektového řízení musím vědět, že ty finanční prostředky mám k dispozici, mohu je použít, nebudu je potřebovat po celou dobu realizace na něco jiného. Tady máme ty otázky jenom rozpracovány, o tom jsme hovořili, takže to můžeme klidně posunout dál. A podíváme se na priority. Prioritami ve smyslu řízení projektu, prosím, nejedná se vůbec o prioritizaci, nic takového. Ale prioritami ve smyslu řízení je náš harmonogram a klíčové aktivity projektu. To jsou naše priority. To je to, co budeme dělat. Ale velmi často i v rámci klíčových aktivit, které máme, jsou části, které je zapotřebí realizovat dříve než ty ostatní v jedné klíčové aktivitě. Čili například, když si vezmeme právě komunikační plán. V rámci komunikačního plánu máme naplánováno, že budeme tisknout
letáky, které budeme dávat do škol, budeme je dávat do středisek volného času, domů dětí a mládeže, do takových těch třídnic, nebo přímo rozdávat dětem, protože bude třeba nějaká přednáška pro rodiče, že tam budeme mít naplánováno, že budeme mít placenou inzerci, že budeme mít rozhovory v rádiu, v televizi a podobně. No jo, ale všechny ty aktivity mají svůj čas a něco jim musí předcházet. Takže pokud si naplánuju například tiskovou besedu, tak tiskové besedě musí mít nějaké podklady. Takže když mám tiskovou besedu naplánovánu na 31. ledna, tak vytištěné materiály musím mít jako podkladové materiály pro tiskovku, musím mít hotové do 25. ledna. Když je musím mít hotové do 25. ledna, musím je zadat do tisku 10. ledna. A to ještě mám kamaráda, který teda jako mi to vytiskne rychle. Když do tisku to dávám 10. ledna, já to musím zpracovat do 31.12., protože pak se na to ještě musí podívat editor, jestli tam náhodou nemám nějakou chybu. A když to musím udělat do 31.12. a jsou tam prázdniny a volno a jedeme na Silvestra, tak to pro mě znamená, že aktivita, která bude až 31. ledna, pro mě, protože já jsem za to zodpovědná, za přípravu těchto podkladů, tak pro mě to znamená, že já na to musím začít pracovat, dejme tomu, jako když budu hodně velký lempl, tak 10. prosince. Ne dříve. To jsou, prosím, priority. My si musíme říct, co musí předcházet předtím, než něco nastane, než k něčemu dojdu. V tom nám velmi pomůže plánování, hierarchické plánování činností. My se na to potom podíváme, jaké jsou možnosti, co můžete využít. O některých z nich jsme už hovořili a tam se o tom zmíním velmi letmo, protože už jsme to měli v minulých webinářích a u něčeho se zastavím trošku déle. Nezapomínejme na to, že rozpočet právě je jednou z těch priorit, na kterou musíme mít po celou dobu zaměření. Správné čerpání rozpočtu nám velmi pomůže v tom, že všechny aktivity, které jsme si naplánovali, můžeme zrealizovat a že když se nám to podaří, tak můžeme udělat možná i něco navíc. U některých projektů to lze, že můžete, třeba ušetříte na jedné aktivitě, uděláte přesun mezi položkami a můžete zrealizovat těch aktivit více anebo nějakou aktivitu jinou, novou, která nebyla. Já se omlouvám vždycky za tu odmlku, protože to musím posunout nahoru. Tak. Komunikačnímu plánu se budeme podrobně věnovat na samostatných webinářích. Budeme si to zkoušet i některé věci připravit společně, takže tomu se teď věnovat nebudeme, ale podíváme se na zprávy. Prosím, v rámci mapu děláte vzorku. Nezapomeňte na to, že v první vzorce musíte mít základní přehled o tom, jak budete projekt řídit a dodáváte do první vzorky komunikační plán a konzultační proces. Na to prosím nezapomeňte. A nezapomeňte také na to, že ať už se to netýká MAPu 2, ale týká se to jakéhokoliv projektu, který máte financován z veřejných zdrojů anebo ze soukromých zdrojů, je velmi pravděpodobné, že i tam budete dokládat nějakou průběžnou zprávu o realizaci. Někteří donátoři chtějí jenom pouhý text, jenom postup v realizaci, někteří na to mají přímo formuláře, stejně tak, jako to děláte v ISKP. Čím více chyb uděláme v průběžné zprávě, čím více chyb uděláte v závěrečné zprávě, tím více
a déle budete projekt realizovat. Tím více problémů s tím budete mít, tím více budete ve stresu. Čili když v průběžné zprávě, kterou podáváte, budete mít minimum chyb, dostanete o to dříve finanční prostředky a budete moci dále fungovat. Zaznamenala jsem, že jsou problémy v době, kdy vy podáte průběžnou zprávu o realizaci projektu a mezi tou dobou toho schvalování té zprávy s tím nic nenaděláme. To je jedno z rizik, se kterým musíme počítat. A dokonce ani snad možná nemá smysl se nad tím rozčilovat. Prostě to je axiom, tak to je. S tím nic vy, s tím nic nenaděláte. Víte co, taky existuje krásná hláška mého dalšího oblíbeného klasika. Můžeme proti tomu protestovat, můžeme s tím nesouhlasit, ale to je tak všechno, co s tím můžeme dělat. Prostě se s tím musíme vyrovnat. Ve chvíli, kdy bereme a získáváme finanční prostředky z veřejných zdrojů, tak moje heslo zní: zadavatel žádá a zadavatel má. Tečka. Já jako ani se nerozčiluju, když něco nefunguje nebo nefunguje tak, jak by mělo. Takový jednoduchý příklad. Měli jsme, nebo máme projekt, musím ale říct, že teda jako kolegyně z řídícího orgánu, a není to MŠMT, to jsou velmi vstřícné a velmi komunikativní, není to nic negativního, ale i oni mají své podmínky, které se jim v průběhu času mění. Takže jsme ze začátku nemuseli dokládat prezenční listiny a my jsme jim je doložili, oni řekli, že nemáme dokládat, ale v příští průběžné zprávě po nás chtěli, ať ty prezenční listiny doložíme. A moje kolegyně, protože je o něco mladší, tak je ještě taková jako divočejší trošku, tak říká, proč nám to píšou, my jsme jim je dali, oni nám řekli, že ne, a teď to zase po nás chtějí. A já dělám tohle. Z hory se ozvalo: ovce, kde jsou moje ovce? Zadavatel žádá, zadavatel má. Prostě uděláme to, co po nás řídící orgán nebo jakýkoliv jiný donátor chce. Tečka. Nediskutuju, nerozčiluju se. Nemá to smysl, přátelé, je to zbytečné. Systém řízení, to už je ta konkrétní věc, to znamená plánování výsledků, sledování výsledků, řízení změny, řešení problémů, realizace zprávy. Existují, a vy to tam máte v poznámce, jestli máte nějaký osvědčený software pro efektivní řízení projektu. Existuje jich několik. Já se přiznám, že jsem vyzkoušela 2, ale protože už je to dávno, tak už jsem i zapomněla názvy. A musím se vám přiznat, že buď je to tím, že jsem jako už možná fakt trošku stará, a nebo mě to prostě jako příliš nevyhovovalo, protože tabulkový systém, který vytváříme my, to znamená tabulkový systém na řízení rozpočtu, takže si stáhnu rozpočet z rozhodnutí z ISKP, to znamená, udělám si ten export toho rozpočtu, a doplňuje kolegyně čerpání jednotek a čerpání finančních prostředků. Tak co se týče čerpání finančních prostředků, čerpání rozpočtu, máme naprosto jasno v každém měsíci. Víme taky, kolik můžeme mít nepřímých nákladů, protože u projektu mimo MAP je to malinko jinak s těmi nepřímými náklady. Ale děláme to tak u všech ostatních projektů. Velmi se nám to osvědčilo, protože se nám nemůže stát, že bychom překročili nějakou položku nebo naopak nějaké položky zásadním způsobem nedočerpali. A pokud ano, tak máme ještě nějaký manevrovací prostor, abychom požádali o změnu.
v rámci rozpočtu. Takže to je určitě velmi důležité. A co se týče plánování toho, co máme dělat, tak úplně stejně to funguje. Rovněž Excelovská tabulka, Ganttův diagram mě se velmi osvědčil a jako ten software počítačový se mě až tak úplně netýká. Ale samozřejmě to můžete využít. Pan kolega Ryšavý, já ho tímto srdečně zdravím, protože jsme se dlouho neviděli, nebo neslyšeli, nebo neviděli, no jak to mám říct, tak zrovna napsal vám odkaz na jeden tento nástroj na řízení. Ale je to opravdu jenom na vás, jako jestli jste více lidé, kteří jste zaměření prostě na tyhle záležitosti, tak to využijte. Pokud vám stačí Excel, tak i s tím Excelem, ten se dá taky krásně propojovat a dá se s ním krásně pracovat, takže vám možná bude stačit i ta Excelovská tabulka. Plánování, o tom jsme hovořili. Nezapomínejme na to, že to plánování opravdu neustále musíme kontrolovat a neustále musíme zjišťovat, jestli to, co jsme si naplánovali, skutečně plníme. Kdo to má za úkol, kdo to bude dělat a jestli to dělá tak, jak jsme se domluvili. No a sledování výsledku. To sledování výsledku neboli monitorování je nesmírně důležité po celou dobu realizace projektu. Není to prosím pěkně jenom sledování rozpočtu, to ano, to je jasné, rozpočet musíme sledovat. Ale je to i to, jestli co jsme plánovali i v tom kratším časovém úseku, čili ne v celé té široké škále toho projektu na 2, na 3 roky, na rok, ale i v tom krátkodobém plánování na měsíc, maximálně na 2, jestli dosahujeme toho, co jsme si předsevzali. Když budeme průběžně monitorovat naše projekty a nebudeme se spoléhat na to, že to nějak běží, velmi dobře jsme schopni eliminovat rizika, která by mohla nastat v důsledku toho, že nebudeme mít přehled o tom, co jsme udělali. Takže prosím, tak jako jsme měli na minulých webinářích monitoring a evaluaci, dělejte si to průběžně v rámci vašich projektů. Opravdu vám to neuvěřitelně usnadní život. Nespolehejte se na to, že už jste ostřílení matadoři, že to poběží samo. Murphyho zákony fungují dokonale. Dneska jsme to zrovna zhodnotili, mně se dneska zdál sen, že vypadla technika a splnilo se to. Murphyho zákony fungují dokonale. Čili sledování výsledků nesmírně důležitá věc. Tady prosím jsem vám dala ukázku toho čerpání nákladů, takže vidíte, že tady máme jednotlivé pozice, vy tam máte samozřejmě paušál, takže nebudete všechny pozice, které jsou tady uvedeny, nebudete mít, ale jsou tady jednotlivé pozice, je tady částka, za kterou ten člověk pracuje, co nám bylo schváleno v rozpočtu, to, co nám bylo schváleno v rozpočtu v rámci počtu jednotek, tady je celková částka a tady každý měsíc si dáváme, kolik hodin odpracoval, kolik peněz to bylo a ve výsledku vím, že ke konci projektu vyčerpám celý rozpočet, nebudu muset nic vracet, zároveň jsem nic nepřekročila, takže veliká výhoda. Vidíte, je to jenom Excelovská tabulka propojená s další, která tam nám vyhodnocuje, kde se nacházíme v současné době. No a já jsem už tolikrát mluvila o rizicích, že teď se k ním konečně dostáváme. A jedno z rizik taky je, že když nepijete, tak vám potom nemyslí mozek, jo? Takže když dovolíte, tak já to teď musím udělat, musím se napít. A dostáváme se k rizikům realizace projektu. My bychom si už při přípravě projektu měli sednout
s potenciálním realizačním týmem, neboli s těmi, kdož ten projekt následně budou realizovat, pokud je to možné. A měli bychom si říct, jaká možná rizika, ne při přípravě projektu, ale v rámci realizace, mohou vzniknout. Do některých projektů se rizika realizace projektu píšou již v projektové žádosti. Pokud tomu tak je, tak si je pěkně skopírujte, udělejte si CTRL-C a CTRL-V. Dejte si je do Wordu a až projekt projde, tak si to otevřete. Podívejte se na to, co jste stanovovali za možná rizika při přípravě projektu a kategorizujte si je. Vidíte, jak mi pomohlo to napití, dokonce jsem se nezaškobrtla. Když my si řekneme, co by mohlo nastat, tak si zároveň už při přípravě eliminace řekneme, co uděláme proto, abychom to riziko co nejvíce eliminovali. Co může nastat? Že nám odejde člověk, který je pro ten tým nesmírně důležitý. To všichni známe, jo? Nevím, jak u vás, ale u nás, tak jako v širokém okolí, co mám kolegy, kamarády, známé, nemáme v realizačních týmech projektových příliš mnoho mužů. Máme tam ženy. Ideální stav je, pokud by se nám podařilo mít ten realizační tým i věkově rozprostřený. Tam máme mladé děvče, středně mladé děvče a ještě mladší děvče, ale jenom s velkými zkušenostmi. A když tam máme muže, teď to zní tak jako divně, jo? Jakože kdybych tam chtěla mít chlapa. Přátelé, realizační tým bez muže, anebo jenom tvořený muži, není úplně ideální. To spojování mužského a ženského myšlení je výborné v rámci realizace projektu a velmi ho potřebujeme. Protože muži myslí přímo a my vidíme ty rohy. A je to pro nás důležité. Já osobně mám údajně teda mužský mozek asi zhruba z 60%, takže já to mám tak jako pomíchaný toho chlapa i tu ženskou v té hlavě. Ale je to velmi, velmi dobré, pokud máme smíšené realizační týmy. Protože pokud se nám potom může objevit riziko odchodu klíčové osobnosti z realizačního týmu, což velmi často bývají právě děvčata, která odchází na rodičovskou, mateřskou, následně rodičovskou dovolenou, tak u toho muže se nám to může stát také, ale je tam menší pravděpodobnost. Teď to zní tak, jako že trošku genderově nevyvážené. Já se za to omlouvám, ale to je prostě realita. Když jsem říkala, že může a nemusí, u toho muže, já mám kamaráda, kolegu, který pracuje tady na magistrátu a je to teda taky projekťák a jeho žena měla mnohem více peněz než on na úřadě a tak šel na rodičovskou dovolenou on, to bylo moc hezké. Takže i muži mohou odejít na rodičovskou dovolenou. Nicméně, my protože víme, koho v tom týmu máme, tak my můžeme už předem si vytipovat někoho, kdo by ho případně mohl nahradit toho člověka. Mějme to prosím v hlavě, může se to skutečně stát. Nezapomínejme na to, že mnoho projektů a mnoho lidí, kteří projekty píší a realizují, spoléhá na to, že se dobře zapsali u řídícího orgánu, že předchozí projekty zrealizovali dobře. To je jasné, to samozřejmě se ví, a ne, že ne. Ale nedá se na to, prosím, pěkně spoléhat. My jsme to zažili na vlastní kůži, měli jsme projekt, který byl zaměřený právě na vzdělávání pedagogických pracovníků, byl to moc fajn projekt,
moc jsme si to užívali a přišla nám nejdříve jedna kontrola z MŠMT, všechno bez nálezu, následně druhá kontrola a my jsme si říkali, no už jsme prošli jednou kontrolu, bylo to bez nálezu, tak to bude těžká pohoda. Nicméně moje kolegyně, koordinátorka byla to těžce nese, tyhle ty kontroly a měla z toho běhání asi 4 dny dopředu. Druhá kontrola proběhla báječně taky, protože to bylo ministerstvo financí a přišla tatáž osoba, která mezi tím přišla na ministerstvo financí. Tak, ale to se prosím nestává. To se nestává. Nicméně, když jsme se soukromně bavili, protože nebylo co kontrolovat, tak jsme se soukromně bavili, tak říkala, že ano, že skutečně někteří kolegové to dělají tak, že jedou kontrolovat ty projekty, u kterých vidí, že nebudou problémy, protože do těch komplikovaných se nikomu nechce. Ale na to prosím také nespolehejte. A buďte si jistí, že kontrolu mít budete. Pokud jste neměli kontrolu na mapech 1, určitě ji to stihnou na mapy 2. Pokud budete mít všechno v pořádku, budete mít všechno projektově založeno, všechno budete moci prokázat a budete to dělat průběžně. A ne až v okamžiku, kdy dostanete papír, že přijde kontrola, a jsem si jistá, že mnozí z vás to tak děláte, nebo jste to tak dělali, tak si usnadníte nervy, stresy a já nevím co všechno. Prosím, jeďte podle projektového řízení, dělejte ty věci průběžně, zakládejte si všechno do počítače, do složek, zakládejte si všechno v písemné podobě, protože nikdy nevíte, co po vás ten, kdo přijde na kontrolu, bude chtít ještě navíc, kromě toho, co vám napíše do dopisu. Mohou také nastat vnitřní politické změny. Záměrně to politické je v uvozovkách. Mně se znelíbí můj vedoucí, a protože mám docela silné slovo a protože jsem akceptovatelná pro všechny ostatní kolegy, tak já začnu chodit a kudy budu chodit, tak budu trousit a budu zase říkat, jako, no, v tobě to taky udělá, že? No to je ale jako hrozný, jako s ním se fakt nedá spolupracovat, ten člověk, to už mě fakt nebaví, jako neustále prudí, sám chodí pozdě, nám kontroluje, kdy chodíme do práce, jako to je neskutečné. Vnitřní politické změny. Vedoucí, který vyžaduje disciplínu, není příliš oblíben, ale vedoucí, který nevyžaduje disciplínu, je horší než ten, který vyžaduje. Buďme rádi za ty, kteří vyžadují disciplínu, protože ten, který řekne, tak nějak to uděláme, to nějak zvládneme, však ještě máme týden čas. To asi nebude dobrý vedoucí, přátelé. Buďte rádi za ty psy, kteří neustále na vás šlapou a chtějí to po vás, protože je pravděpodobné, že riziko nenaplnění aktivit a riziko nezrealizování toho, co udělat máte, překročení či nedočerpání rozpočtu u vás nenastane. To, co může nastat, je riziko odchodu členů týmu, protože to někteří nedáte, ale to je pochopitelné a je to přirozené. Změny vnějších podmínek. Prosím, to nás čeká. To nás čeká vnější podmínky, jak na té vysoké politické úrovni, tak na té místní úrovni, která se nás dotýká v rámci MAPu 2 ještě více než ta nahoře. Ale i to je jedna z věcí, se kterou musíme počítat. Pokud to dopadne tak, jak to dopadne, pravděpodobně teda pan Zeman bude prezidentem, byť o pár procent, ale bude. Tím pádem bude jmenovat pana Babiše i podruhé. Je tedy velmi pravděpodobné, že spousta věcí se zase ještě promění i v na obecní úrovni, co se týče vedení na obecní úrovni. A
obecní úroveň je ta, která vás zajímá nejvíce. Nicméně i ta, která se děje nahoře, se vás týkat může. Já osobně nejsem učitel, ale já osobně nevěřím tomu, že průměrný plat učitele se zvýší, já nevím, snad v průběhu 2 let na 40 000. Já tomu nevěřím. Nevěřím tomu, protože nám přibývá sociálně potřebných a ten balík peněz je pořád stejný, takže já osobně tomu nevěřím. Ale na té obecní úrovni váš zřizovatel, vedení se změní. A velmi často se bohužel stává, že jakmile se změní vedení, tak se změní i vedoucí na jednotlivých odborech. To se nás, prosím, týká poměrně živě. Takže myslete na to a přemýšlejte nad možnými scénáři, zahrajte si na prognostiky a přemýšlejte nad možnými scénáři už teď, co může nastat na konci letošního roku. Já vím, že to zní úplně jako nesmyslně, ale pokud jste měli dobré vztahy a očekáváte změnu, připravte se na to, co se může stát. Změna vnějších podmínek může taky nastat i co se týče financí jako takových. Protože může se stát, že se třeba změní zase DPH. Tak, jako to postihlo realizátory některých projektů v předchozím období, kdy se měnila sazba DPH. Uvažuje se o tom, takže je to docela dobře možné. Tím pádem se vám změní čerpání rozpočtu v průběhu. MAP 2 máte na 3 roky. Toto jsou věci, se kterými prosím počítejte, přemýšlejte nad nimi a zkuste si už předem stanovit, co budete dělat, pokud taková situace nastane. Udělejte to něčím, nemusíte, ale říká se tomu analýza rizik. My totiž nejenom, že je identifikujeme, ale my zároveň i říkáme, jaké procento, nebo možná promile pravděpodobností je, že to riziko, které jsme identifikovali, nastane. Tady máte jako příklad něco, co můžete udělat, a tomu se říká škála pravděpodobnosti a dopadu. Tady se používá jenom bodovací stupnice od 1 do 5, přičemž 1 je nejnižší, to znamená, že je tam nízká pravděpodobnost, že to riziko nastane, a ta 5 je nejvyšší, čili je možné, že to nastane téměř jistě. V tomto případě, i když si myslíte, že až tak jako by moc těch rizik není a že se vás některá nebo většina z nich netýkají, tady je dobrý ten ďáblův advokát. Tady vám ďáblův advokát pomůže identifikovat rizika. Pokud jste pozitivně nastavení a jste tak jako radostní a spokojení, tak spoustu těch rizik nemusíte vidět. Ale ďáblův advokát vám je odhalí, nebo pomůže odhalit. A vy potom společně si uděláte jednoduchou tabulečku míra pravděpodobnosti a dopadu rizik. A tady máme dopady. No, my jsme si tam řekli jako pravděpodobnost a teď tady máme ty dopady. Čili je zcela jasné, že pokud je to riziko minimální, tak pravděpodobně nebude mít vliv na realizaci projektu nějaký zásadní, ani organizace, která to řídí ten projekt, a řeší se to vyloženě na operativní úrovni. To je jasné. Pokud ten dopad a ta míra pravděpodobnosti je na 2, tak ten dopad bude, že ovlivní možná vnitřní chod projektového týmu, ale neovlivní zásadně realizaci projektu. Nicméně, když už se podíváme na tu 4, to znamená, že tam je větší pravděpodobnost, tak ta 4 už může mít negativní dopad na samotnou realizaci toho projektu. A už to musíme řešit nejenom v realizačním týmu,
a případně v pracovních skupinách, ale už to musíme řešit na úrovni řídícího výboru. A to ne tak jenom, že je budeme informovat, ale že budeme hledat společnou cestu, jak z toho ven. No a 5, to je opravdu problém, to je to, že jsme projekt nezrealizovali. Takových vracečů finančních prostředků z Evropské unie v Moravskoslezském kraji v minulém období bylo ne mnoho, ale byly. Se vracely celá poskytnutá podpora, protože ten realizátor nesplnil podmínky realizace. Já tím, že už jsem se o tom zmiňovala v předchozím období, když bylo ještě OPVK, tak jsem byla členkou hodnotících komisí, protože jich bylo více, a zároveň jsem byla členkou monitorovacího výboru ROPky a i v rámci regionálního operačního programu byli někteří velmi nezodpovědní realizátoři a vraceli se finanční prostředky. Takže prosím pěkně, to je to nejzazší, to by vůbec nemělo nastat. A nenastane, pokud od prvopočátku, jakmile dostanete projekt, budete přemýšlet v intencích projektového řízení. Tak se vám toto nestane. Protože víte, co máte dělat, kdy to máte dělat, kdo to bude dělat, kolik na to máte peněz. A řídíte to. Ne, že se to řídí samo. Pan Se už není taky mezi námi, jo? Japonec Se nemůže fungovat. Já to dělám, ty to děláš, on to dělá. Co se týče ošetření rizik, tak je několik těch variant. Jedna z nich je, že se tomu vyhneme, ale to se prosím pěkně může týkat pouze jedničky, jo? Že ta míra pravděpodobnosti je opravdu takřka nulová. To jako opravdu nedoporučujeme. A se omlouvám, teď se mi to zase ztratilo. Aha, tak mi ztratila prezentace, super, to je výborné, už je tam. Tak a my se dostáváme k časovému plánování. Já se jenom vrátím, jestli náhodou jsem tím, jak jsem tam do toho cvakala, ano, tak ještě se musíme vrátit zpátky, tady je kontrola. Tak, pokud prosím nám nenastane, co se týče v rámci rizik, stanovování rizik, jestli se nám nemůžeme se tomu riziku vyhnout, anebo nechceme, tak musíme udělat to, že provedeme kontrolu. Provedeme kontrolu opravdu důslednou kontrolou toho kritického kroku. Co to je kritický krok? Já se to pokusím zase uvést na příkladu, ale já myslím, že vám to všechno je všem jasné. Kritický krok je, že máme teď GDPR, že jo? Nás čeká od května, to je mimo jiné také vnější, jo? To je taky vnější riziko. Jenom na to nezapomeňte. Takže blíží se nám GDPR a my o tom jako až tak nic moc nevíme, chtěli bychom se o tom něco dozvědět. Nicméně nemáme na to finanční prostředky, abychom si zaplatili školení, které stojí od, já nevím, 1500, jak jsem zaznamenala na stránkách různých firm, pro které je to teď samozřejmě velmi zajímavý job, až do 3500 za jednoho účastníka, tak na to teď momentálně třeba finanční prostředky nemáme, ale potřebujeme to. No a tak si to načteme, tak si najdeme ten zákon a přečteme si ho a uděláme si interní školení. A řekneme si, jo, tak jasně, tak tam vlastně nic není, tohle se nás taky netýká, to se nás taky netýká, tak dobrý, tak jako víme, rámcově víme. No a přijde červen a vy budete, a už bude po zavedení zákona o GDPR, vy budete podávat průběžnou zprávu k projektu a domníváte se, že všechno máte ošetřeno i z hlediska ochrany osobních údajů, a najednou se kontrolou zjistí, že tomu tak není. Neboli ten kritický krok je, že já jsem se rozhodla, že nezaplatím školení od
právníků nebo tajemníků úřadů, kteří se v té problematice orientují a kteří ji rozumí. Ale udělali jsme si jenom vnitřní školení a došli jsme k tomu, že vlastně jsme porušili zákon. Tak to je ten kritický krok. A je to jenom na mě, jak já se rozhodnu. Nebo jak se rozhodneme v rámci realizačního týmu. Prosím, když jsme u toho GDPR, na to opravdu nezapomeňte, fakt se tomu věnujte. Víte, že jako především ve školách, že tam kolegové, učitelé z toho mají hlavu v pejru, ale vás se to prosím bude týkat taky. Vy berete data narození, fotíte lidi, kamerujete je na jednotlivých aktivitách, takže vás se to týká taky. Jestli byste po mně chtěli doporučit nějakou organizaci, která to školí, já vám nepomůžu. Protože my taky zoufale hledáme někoho, kdo to pro nás udělá za méně než za 60 000, jo? Protože na to prostě nemáme. Takže taky zoufale hledáme. No, mimochodem, jeden velmi dobrý lektor je ze Vsetína. Když jsem tam viděla, že teda se nám tam objevil paní Janovská. Jo, vy máte na Vsetíně, já vám to nemůžu říct takhle, jako kdo to je, ale pracuje na úřadě. A když si vybavíme tu pohádku Šíleně smutná princezna, tak je to, co se týče úřadu, nejvyšší žalářník. Tak já myslím, že jsem napověděla už dostatečně. A protože já nemám od něj svolení, že o něm mohu hovořit, tak nemohu říct jméno ani funkci. Ale já jsem ho teda nezažila osobně, ale kolegové ano a říkali, že je velmi dobrý, takže já se budu snažit ho umluvit, aby pro mé kolegy zase ze sociální oblasti nám tohle školení na GDPR udělal. Převedení nebo pojištění, prosím. Spousta věcí se dá pojistit. Já to myslím ale skutečně jako pojištění, jo. Spousta věcí se dá pojistit, my jsme snad pojištění úplně na všechno, co se týče jako pojistek u nějakých pojišťoven. A já se jistím, nebo ji pojišťuju i mimo pojišťovny. Dneska, když jsem měla ty hrůzné sny, jak nejede ta technika, tak jsem si říkala, prosím tě, zbal si úplně všechno, vezmi si sluchátka, vezmi si náhradní počítač, jako protože něco se určitě stane. Já jsem to asi přivolala. Stalo, naštěstí jsme to rozchodili po nějaké době, ale pojišťujeme se ve všech směrech. Takže když realizujeme projekt, tak si necháváme volné finanční prostředky, kdyby náhodou se stalo, že bychom něco udělali špatně a museli jsme vracet. Na provozním účtu máme vždycky tolik peněz, že i kdyby přišlo podezření z porušení rozpočtové kázně, to znamená, že některé peníze jsme vyplatili někomu neoprávněně a objevilo se nám to v neuznatelných nákladech a v tu chvíli jsem podezřelá z porušení rozpočtové kázně, tak mohu udělat to, že to zaplatím z provozních peněz. Vždycky se 3krát jistíme, je to prosím pěkně jako když lezete na hory a lezete na feraty a řeknete si, no teď tady jako tento tam prošel bez zjištění, tak já to zkusím taky. Nedělejte to. Vždycky je dobré si kryt nějakýmkoliv způsobem záda, kdyby náhodou ta situace nastala. Neboli eliminuju to riziko, že bych třeba nebyla schopna ty finanční prostředky z provozních nákladů zaplatit. A redukce. Vidím, že GDPR školí i MVČR. Ano, školí, ale nemají kapacitu.
My jsme jakoby je poptávali, ale protože teď je to fakt v takovém jakoby stádiu, tak jsme je chtěli v nějakém normálním termínu a nebyli jsme úspěšní. Takže bohužel jako ne, ale určitě na takové školení běžte. Redukce snižuje pravděpodobnost vzniku nebo snížení závažnosti dopadu toho rizika. To znamená, že je drženo v nějakém limitu, ve kterém já ho ještě s ním mohu nějakým způsobem pracovat. Ale abych mohla to riziko mít v systému redukce, tak já musím vědět, co se stane, když to neudělám a co to za riziko je. Protože u některých to udělat lze, u některých to vůbec udělat nelze. Vezměme si riziko legislativy. Tam neuděláme nic. Tam prostě jenom můžeme přijmout, že takovéto riziko nastat může, ale de facto s ním nemůžeme vůbec nic dělat. Jenom s ním musíme počítat. No a časové plánování je téma, které si už necháme na příště, protože máme 11 hodin 51 minut, takže si ho necháme na příště, protože časové plánování, pokud ho uděláme dobře a pokud se mu na začátku realizace projektu pověnujeme pořádně a v průběhu realizace projektu si děláme průběžné časové plány, tak se nám to hodně osvědčí a de facto se nemůže stát, že bychom něco nenaplnili. Když v předloňském roce měli kolegové z měst a obcí, z malých měst a obcí, dostali také software na hlídání termínů, na co nesmí zastupitelstvo, lépe řečeno starosta, místostarosta, na co nesmí zapomenout, tak to dostali jako systém vytvořený software, který jim hlídal tehdy a tehdy musíš udělat takové a takové hlášení a podobně, tak to určitě byla veliká pomoc. Jedinou nevýhodou, a dalo se to propojit s mobilním telefonem, což jako bylo fajn. A jedinou nevýhodou bylo, že pak jako stejně ten starosta nebo místostarosta museli jít a udělat to. Neboli žádný software nám nevyřeší to, že on nás sice upozorní, že něco máme udělat, ale my to potom teda musíme udělat. Takže časové plánování je fajn, že si to všechno naplánujeme, ale potom prosím ten harmonogram musíme dodržovat a musíme ty aktivity realizovat. Takže na to nezapomeňte. Přátelé, máme posledních 7 minut. Já bych vás moc chtěla poprosit ještě jednou, kdybyste měli nějaké příklady dobré praxe, které se zaměřují na spolupráci mezi rodiči a školou, z vašich ORPček nebo z vašich masek, tak vám za to budu nesmírně vděčná. Moje mailová adresa je v systému, je v chatu, anebo paní Gazdagové. Na paní Gazdagovou máte kontakt všichni, takže na paní Gazdagovou to můžete poslat a my už si to přepošleme. Na příští setkání, to znamená za týden, vám jenom ukážu rychle, co nás čeká. Kdy budeme se věnovat časovému plánování, a to konkrétně síťovým diagramům, a zaměříme se na 2, jednak na campus diagram a dále na metodu CPM, kterou jsme předtím neprobírali. Podíváme se na řízení projektů od A do Z, to znamená skutečně, čím musíme začít a čím končíme. A já nevím, jestli se mi to podaří se tam dostat na poslední stránku,
abych vám ukázala, a to se mi nepodaří se dostat na poslední stránku tady tímto způsobem, který dělám, protože jich máme 89, tak já vám to řeknu ústně. A to je, že jedna věc je projektové řízení jako takové, to znamená proces. Jedna věc je to, na co se zaměřují kontroly. A na posledních několika slajdech webináře máme nejčastější věci, které nad rámec toho, co máte uvedeno v tom, že vám přijede kontrola, se ve většině případů kontrola ptá a chce to možná někdy i vidět. Takže to tím prosím pěkně budeme končit. A tímto bych chtěla poděkovat kolegyním z Jihlavy, protože jsem tam byla den před školením na noc a tak jsme se volně bavili. A při té volné diskuzi vyšlo najevo, že nám je to přece všem jasné, co je potřeba ještě dodržovat. Ale asi ne. Takže oni mě navedli na to, že to ještě do těchto webinářů zapojím, takže tímto je srdečně zdravím. Vás, přátelé, samozřejmě taky. Těším se na příští týden. Já myslím, že jsme už všechny mouchy vychytali a že už se budeme věnovat jenom povídání. Ale protože příště budeme začínat harmonogramem a plánováním, tak vám prosím pěkně teď dávám jednu hádanku. Ta hádanka, protože já tady mám paní Kubáňovou, tak já jí to přečtu nahlas, jestli ona to uhodne, co to je. A vás poprosím odpovědi do chatu. Na stěně visí a ze dne na den je chudší, anebo jeho méně. Co je to? Ano, vy jste úžasní, samozřejmě, je to